tak naše podnikání, moje podnikání v této divné době je strašně omezený a dá se říct, že nás to přestává bavit. Je to taková jako nucená ochotnická práce prodávat jídlo přes okýnko. Jsme vděční lidem, kteří si objednávají u nás jídlo, že jim to můžeme rozvést, no ale je to taková práce, která nás úplně nebaví, nenaplňuje. No. Co se týče financí, tak samozřejmě rozpustili jsme veškeré rezervy, které jsme měli na investice. Chtěli jsme dělat letos klimatizaci, nový stropy, nový osvětlení, novou reprodukci muziky. Bohužel všechno jsme už dá se říct projedli, napůjčovali jsme si. No, co je hlavní? Hlavní je to, že se nám jako daří udržet všechny naše zaměstnance, což je alfa omega celý restaurace, protože v hospodě můžete mít zlatý kliky, ale prostě když máte špatný personál, tak ty lidi sem do té hospody chodit nebudou. Tak zatím se snažíme a držíme se. No. No, tak jaký mají dopad na klášterecký hospody tahle pandemie? Moc jí nevěřím, dopady jsou katastrofální, ale držíme se, zaměstnance jsem žádný nerozpustila. Peníze, co byly našetřené, co jsem měla v úmyslu dát do rekonstrukce, tak bohužel ne. Není na to, nebude na to a tímto bych chtěla i poděkovat lidem, kteří nás drží nad vodou a chodí kupovat pivo do PET lahví. No, co udělal COVID s podnikáním? Vidíte, že to tady mám uzavřený, výdejní okýnko nemám. Změnil mi životní styl. Když byla taková ta první vlna, tak jsme si říkali, musíme zachránit to starší obyvatelstvo. Zavřeli jsme, stát reagoval, začal nám pomáhat. V druhé vlně už se to pozastavilo, ty kompenzace přicházejí teprve až teď, ne ty základní. Měl jsem ušetřený nějaký peníze, říkal jsem si, je zavřená hospoda, budu rekonstruovat a pak jsem si spočítal, že rekonstruovat vlastně nemůžu, protože musím ty peníze nechat na placení nájmu a na nějaký životní jistoty, na nákupy a tak dále. Peníze jsem všechny utratil a zavřeno mám pořád a doba je nejistá, zvykl jsem si na to a nevím, jak bude dál. Trošku začátku to bylo takový to pomůžeme, je to nemoc neznámá. Dneska jsem už mrzutej, jsem naštvaný, když vidím, že my podnikatelé, nejedná se třeba o mě jako o restauraci, ale celkově o obchody s obuví, o cokoliv, mají zavřeno, supermarkety, velký řetězce, ty běžej, fungujou, lidi jsou tam natlačený, ostatní malé obchody nefungujou, jsou uzavřený, lidi musí platit nájem. Já si myslím, že spoustu lidí se dostalo do naprosto šílený finanční situace, kdy vůbec neví, jak budou dál fungovat, nemají na zaplacení nájmu, možná přišli o podniky, protože jim to vzali ty majitelé těch podniků, těch budov. Takže jako žijeme způsobem, že nevíme, jak máme dál pokračovat, nevíme, odkud máme vzít na ty nájmy, jak bude dál. A bohužel nevím, jak bude situace dál pokračovat, jak budu moc dál fungovat, jak budu moc zase s podnikáním začít. V mateřské škole Stonožka ve Školní ulici byl u jednoho dítěte potvrzen pozitivní test na COVID. Vzhledem k nepřítomnosti dítěte ve školce v několika posledních dnech a bezpříznakovému průběhu neshledala krajská hygienická stanice důvody k uzavření školky nebo omezení provozu. Od pondělí 22. února bude z důvodu rozhodnutí krajské hygienické stanice uzavřena mateřská škola U Jablíček v Lípové ulici. Bližší informace budou zveřejněny na webových stránkách mateřské školy. Rodiče dětí z této školy bude kontaktovat hygienická stanice.